Vážené dámy a pánové, přeji pěkné odpoledne a je mi velkou ctí, že zde mohu prezentovat aktivity a zapojení naší univerzity do řešení zdravotních i sociálních aspektů krize a vlastně toto zapojení budu prezentovat z hlediska velké výzkumné univerzity. Ve své prezentaci zmíním jednak právě to diskutované propojení základního a aplikovaného výzkumu, které je vlastně klíčovým tématem v řešení právě těch biologických a medicínských aspektů, ale ráda bych zmínila i tu celospolečenskou pomoc, která byla, myslím si, velmi potřebná a naší společnosti velmi vysoce hodnocena a bylo to zmíněné dobrovolnictví. Nyní tedy k tomu využití kombinace základního a aplikovaného výzkumu. Byla řeč hodně o různých infrastrukturách. Na naší univerzitě běží velké spektrum infrastruktur různě zaměřených, jak z ESFRI evropských infrastruktur, tak národních. A už bylo také řečeno, že univerzity se svými infrastrukturami jednoznačně jsou strategickou infrastrukturou státu. A já jsem byla velmi potěšena, že jak infrastruktury, tak běžní pracovníci univerzit, vědci, jak ti základní, tak aplikovaní, hned ze začátku krize bezprostředně nabízeli svoji pomoc, mailovali, telefonovali, byli ochotní jít nejdříve pomáhat k nemocným, do nemocnic, do nemocničních laboratoří a následně zavést diagnostiku a související aktivity přímo na univerzitě. Tady bych ráda zmínila infrastruktury, které se na naší univerzitě zapojily a to buď přímo v nich probíhalo testování. V této souvislosti bych ráda zmínila Národní centrum lékařské genomiky nebo EATRIS a řada dalších infrastruktur nabídla svoji pomoc, bezplatný přístup vědcům, kteří se podíleli na výzkumu nebo vývoji nových metod souvislosti s diagnostikou koronaviru. Začala bych informacemi o tom testování, bylo to tady už se začátku diskutováno panem prorektorem Konvalinkou nebo panem docentem Hajduchem a dovolím si říct, že u nás na univerzitě v CEJTECu jsme měli jakousi výhodu v tom, že už od počátku budování CEJTECu se myslelo na to, aby tam byla možnost využít tuto výzkumnou infrastrukturu i pro zdravotnictví, čili od počátku jsme tam měli akreditované zdravotnické zařízení a diagnostickou laboratoř podle zdravotnické normy 1589 a od začátku jsme plánovali, abychom mohli využít výzkumné přístroje, které byly velmi nákladně pořízeny, aby mohly být použity pro tu zdravotnickou diagnostiku v těch nekoronavirových dobách, například pro diagnostiku onkologických nebo neurologických pacientů. A tím pádem bylo poměrně jednoduché tyto pracovníky, kteří s diagnostikou už mají zkušenosti, tak trošku jenom otočit směrem k diagnostice virologické. Další výhodou byla přítomnost velmi kvalitních virologů, kteří měli k dispozici BSL-3 laboratoř, takže v podstatě nic nebránilo tomu během krátké doby využít tyto dvě know-how, virologii plus molekulárně genetickou diagnostiku a začít plně diagnostikovat koronavirus pomocí PCR. Kromě výpomoci fakultní nemocnici a dalším nemocnicím jsme intenzivně vypomáhali i sociálním organizacím magistrátu města, diecézní charitě a dalším charitativním organizacím, například při testování bezdomovců a podobně.
Z praxe, přestože jsme byli připraveni, tak bylo nutné nastavit zcela nový systém pro zpracování infekčního materiálu a jako takové pragmatické řešení se ukázalo vytvořit 4 týmy, jeden na triážový, na přebírání a evidenci vzorků, které skutečně někdy, jak už také bylo řečeno, chodili v těch kyblících s nalepenými žádankami, s různými typy odběrových sad. Další fází byla ta virologická BSL3 laboratoř, kde už diagnostici s plnou ochranou prováděli rozbalování vzorků a izolaci virové RNA a ta potom už následně byla zpracována v běžných laboratořích pomocí PCR a mohu říct, že mezi časově nejnáročnější patřila administrativa. V konečných fázích testování jsme reportovali výsledky asi na 10 různých institucí a ráda bych vyzvedla spolupráci s týmem Mariana Hajducha, protože jsme velmi efektivně začali využívat i tento IT systém COVID. Jsme také velmi rádi za iniciativu řady z vás a řady kolegů z dalších institucí ten koronavirový hackathon, kde jsme pravidelně si mohli vyměňovat diagnostické zkušenosti a zjišťovat situaci na různých pracovištích v celé republice. Jak už jsem říkala, tedy u nás byla do testování zapojena především genomická core facility a díky počáteční nutnosti řešit nedostatek materiálu bylo třeba vyvinout techniky izolace virové RNA bez komerčních kitů. Proto jsme také díky těmto společným aktivitám se zapojili do vývoje metodiky izolace virové RNA pomocí magnetických částic a dále pracujeme na vývoji i dalších alternativních metodik. Tady je jenom více informací o té metodice, kterou jednak jsme na ní spolupracovali s Univerzitou Palackého, s UOCHB, Univerzitou Karlovou a následně jsme začali vyvíjet i vlastní techniku, kterou nyní vlastně lze využít nejenom pro koronavirus, ale i další viry. V současné době kolegové z facility pracují na testování metody, která se zkracuje LAMP, což znamená Loop Mediated Isothermal Amplification a vzhledem tomu, že už jsme tady dopoledne měli od pana prorektora exkurs do metodiky PCR, tak já už nebudu zabíhat do podrobností, využívá to také princip polymerázové řetězové reakce a navíc se domníváme, že to bude metoda snadno rychlá, snadno vyhodnotitelná a bude moct být využívána i v terénu. Tak i vlastně tyto aktivity probíhají díky přítomným infrastrukturám, zejména Národnímu centru lékařské genomiky a EATRIS a předpokládáme, že tento nový kit s CEIVD certifikací budeme mít do konce roku. Toto byla přímá diagnostika koronaviru, ale probíhala i řada dalších projektů. Velmi významné a užitečné byl postoj řady těch výzkumných infrastruktur, které nabídly bezplatný a přednostní přístup do laboratoří, například infrastruktura pro strukturní biologii a víme, že už to nese i první výsledky, první publikace jsou na cestě a probíhá další výzkum viru a myslím si, že to byl velmi dobrý počin, stejně jako u dalších výzkumných facilit. Ukážu na dalších případech vědecké projekty, kterým se kolegové věnují. Například byl vyvinut model epidemiologického testování nebo běží pilotní projekt sledující přirozený průběh onemocnění. Do těch prvních návrhů epidemiologického testování se zapojil kolega
Pavel Plevka, což je velmi úspěšný mladý virolog, držitel ERC grantu a dalších prestižních vědeckých ocenění, a ten vytváří modely právě testování reprezentativní vzorků populace. I v současné době se snaží vytvořit model pro určení části populace, která má přirozenou rezistenci ke koronaviru a dalším virům. Další zajímavá studie, která nyní běží, je koordinovaná Lékařskou fakultou a Fakultní nemocnicí Brno, je koordinovaná profesorem Majerem, doktorem Hejduchem z IBA, Institutu biostatistiky a analýz, vedeném panem profesorem Duškem. V rámci této studie probíhá cílené kontaktování osob, které prodělávají nebo prodělali onemocnění COVID a jsou dotazováni na příznaky, i přesto, že třeba nejsou hospitalizováni ve zdravotnických zařízeních, ale jsou léčeni doma, a cílem je zvýšit jejich kvalitu života, zredukovat morbiditu a mortalitu. A jsou tedy cíleně a pravidelně oslovování a dotazování na fyzické příznaky, ale i další sociální aspekty, a následně budou testování z hlediska imunitní odpovědi nebo třeba i genetické informace. Tak to je projekt, který v současné době běží, a domnívám se, že může přinést velmi nadějné výsledky. Zde je schéma, jak tento projekt probíhá. V případě pozitivního výsledku jsou informace předávány na ÚZIS a dochází tedy k telefonickým kontaktům s pacientem. Právě jsem zmiňovala aktivity napojení Institutu biostatistiky a analýz Lékařské fakulty Masarykovy univerzity a spolupráce s ÚZISem, kteří jsou oficiálními zpracovateli dat o aktuálním stavu onemocnění COVID-19, a tyto informace jsou na známém webu. Vše probíhá pod koordinací pana profesora Duška. Nyní bych zmínila projekty, které jsme interně v rámci univerzity vypsali díky TACHR financování z režimu Proof of Concept. Hned v březnu jsme vyhlásili mimořádnou interní výzvu prostřednictvím našeho Centra pro transfer technologií a z 12 projektů byly vybrány 4, a to z různých oblastí, a tyto projekty jsou v současné době řešeny. Už jsem zmiňovala ten projekt pro rychlou diagnostiku COVID-19 pomocí LAMP metody. Dále je to vývoj platformy pro monitorování, analýzu a management epidemiologických situací. Tento projekt probíhá právě v rámci IBA Lékařské fakulty. Další zajímavý projekt mají pracovníci z Přírodovědecké fakulty fyzikové, kteří vyvíjejí speciální nanovlákna do filtru. A jsme také velmi rádi za spolupráci s ČVUT. Jsou to antropologové z naší univerzity, kteří optimalizují proporce respirátorů pro děti a adolescenty, aby nové respirátory jim dobře padly. Kromě toho, těchto, řekněme, více přírodovědných projektů probíhá i řada projektů z hospodářských nebo sociálních věd. Například jsou to projekty zaměřené na výzkum role náboženských systémů v řešení kolektivních hrozeb, sběr dat v rámci mezinárodních projektů týkající se pracovníků sociálních služeb, velké ankety o vzdělávání dětí doma nebo fyzické aktivitě v době pandemie. Nyní bych ještě ráda zmínila celospolečenskou pomoc, a naše univerzita, se domnívám, byla v tomto velmi aktivní a
hned 2 dny po ukončení výuky na školách založila dobrovolnické centrum a domnívám se, že toto je aktivita, která velmi dobře spojuje všechny 3 role univerzit, nejenom vzdělávací, výzkumnou, ale právě tu roli společenskou. Toto dobrovolnické centrum tedy bylo ustaveno už 13. března a funguje doposud. Jsme velmi potěšeni, že na výzvu rektora profesora Bareše se přihlásila opravdu enormní množství dobrovolníků z řad studentů i zaměstnanců univerzity, i z veřejnosti a toto dobrovolnické centrum, do něho se zapojilo 4,5 tisíce dobrovolníků, což se domnívám, že je opravdu velmi vysoké číslo. A oni nabízali pomoc jak institucím, tak jednotlivcům a vyřídili víc než 2,5 tisíce žádostí různých typů. Také byla uspořádána sbírka, v rámci které se vybralo 2 400 000 a právě z těchto financí byly mimo jiné financovány také testování právě pro ty charitativní organizace pro bezdomovce a podobně. Tady je záběr z odběrového stanu, protože velmi významné bylo zapojení studentů medicíny právě v odborových stanech, tak jak to bylo nepochybně i v ostatních institucích, ale bez pomoci studentů lékařských fakult, převážně vyšších ročníků, by se nepochybně ty odběry nedaly realizovat, včetně jejich pomoci při té epidemiologické studii. Tady jenom na ukázku rychle, odkud všude byli dobrovolníci, kteří se zapojili do našeho dobrovolnického centra. Vidíme, že byli opravdu z celé republiky a jsme tomu velmi rádi a jsme jim vděční a touto cestou bych jim také ráda poděkovala. A vyřídili tedy 2 500 různých typů žádostí o pomoc, jak od institucí, tak to byla pomoc nemocnicím, dětským domovům, seniorům, různým městským částem, charitám a podobně. A byly to i přímé žádosti od jednotlivců, převážně seniorů, donášení roušek, nákupů, léků, doučování dětí a podobně. Tady vidíme, jak teda toto je příklad Brna, jak byla tato pomoc distribuována, skutečně to bylo napříč celým městem. Co se týká celé republiky, samozřejmě ta pomoc byla požadována zejména v moravském regionu, ale byla poskytnuta i na dalších místech v republice, včetně Prahy. Ještě závěrem bych ráda zmínila další typy pomoci různých fakult univerzity. Zapojení fakulty lékařské je zřejmé, byly to především ty testovací stany, práce na krajské hygienické stanici nebo jak ve fakultních, tak v okresních nemocnicích, ale pomáhali i zástupci dalších částí univerzity, například Fakulta sociálních studií spolupracovala v centrech pro lidi bez domova. Velmi účinná pomoc populaci a především zdravotníkům bylo hlídání dětí v kampusu, kde v té době neprobíhala výuka, tak studenti pedagogické, filozofické, přírodovědecké fakulty se starali o děti lékařů a dalších zdravotníků. Právnická fakulta poskytovala právní poradnu v nouzi, ekonomicko-správní fakulta opět vyvíjela kampaň převážně pro seniory, sportovní fakulta organizovala cvičení pro veřejnost seniory a informatici se věnovali pomoci fakultní nemocnici Brno, která právě v té nejkrizovější době v pátek 13. března absolvovala nebo podlehla kybernetickému útoku a zhruba měsíc nefungovaly žádné IT systémy, což skutečně byla velmi složitá situace v době, kdy se právě organizovala diagnostika koronaviru a zároveň přicházeli první pacienti, kteří onemocněli covidem. Co se týká
mediální odezvy. Já myslím, že je velmi pozitivní pro vědu obecně, že právě tyto aktivity univerzit, akademie a dalších vědců dostaly velký prostor v médiích. Tady mám jenom statistiku opět za naše různé fakulty a myslím si, že to je prospěšná aktivita pro vědu celkově, že celá společnost si uvědomila význam vědeckých pracovišť, akademických pracovišť a jak mohou pomoci všem právě v těch krizových dobách. Závěrem bych ráda zdůraznila tři aspekty a většinou už byly řečeny mými předřečníky. Ukázala se nezastupitelná role té kombinace základního aplikovaného výzkumu, protože v minulosti jsem měla vždy pocit, že vědci se trošku škatulkují právě do těchto oblastí a nyní díky této krizové situaci opravdu začali spolupracovat a myslím si, že i ty vědce to vzájemně obohatilo a samozřejmě to mělo velký efekt pro splnění vyřešení krize a reflexi potřeb společnosti. Také univerzity a akademické instituce se ukázaly jako velcí pomocníci v praktickém řešení a v té poradní roli pro orgány státní správy na celostátní i lokální úrovni a myslím si, že díky tomu jsme připraveni na krize dalšího typu, nejenom zdravotnické, ale třeba už tady byly zmiňované sopky, možná povodně a podobně, tak já si myslím, že teď už všichni vědci a organizace budou umět ještě lépe zareagovat. Potvrdila se také ta společenská potřebnost výzkumných infrastruktur, o tom už jsme také mnohokrát mluvili, dosud byly využívány primárně pro vědecké projekty a nyní byly vlastně poprvé bezprostředně využity pro akutní medicínské a sociální problémy. No a ta třetí role univerzit, případně dalších ekonomických institucí, myslím si, že to bylo úžasné vzepětí dobrovolníků z řad studentů, vědců. Připomínalo mi to trošku tu situaci před 30 lety a myslím si, že bylo by dobré, aby takováto nálada a ochota v naší společnosti vydržela. Takže já vám tímto děkuji za pozornost a děkuji všem, se kterými jsme mohli spolupracovat vědecky i v dalších aspektech a pomoci vyřešit tuto aktuální krizi.